Ahoj všichni, tak jsme se konečně dočkali, nastal ten krásný sváteční posvátný čas, poslední den v roce, prostě Silvestr. A my u toho nemůžeme samozřejmě s naším pořadem Bravo Sexy chybět. A proto jsme tady a už s předstihem, protože večer budeme pařit úplně někde jinde. Dáme si menší rozjezd tady, mám tady opět skvělé hosty a dneska jich je tady opravdu hodně. Já začnu tady, jak se jmenuješ? Ahoj. Ahoj, těší mě. Ahoj, Tondík. No Tondíku, ahoj, konečně tě tady mám. Co budete pít, děcka? Ano, můžu. Máme alkohol. Ano, já si dám šampaň. Alkohol a bez alkohol? Můžu. Bez. Bez. Já vždycky bez. Otevři to prosím tě a nalij si. A ještě slečně. A já načnu teda tohle. Tak. A my vysíláme z našeho krásného malebného studia na Žižkově, v podkroví. A jsme společnost Bravo Models Media, SRO. Mě jde tak těžko, jako já neumím prostě dvě věci najednou, jako dělat manuálně a ještě přemýšlet a mluvit, ale prostě jsme společnost Bravo Models Media, jsme modelingová agentura, natáčíme různá videa, erotická, lehtivá, více erotická, méně erotická, ale i neerotická. Natáčíme i virtuální realitu, děláme veškerou video fotoprodukci a hudební videa, reklamu a prostě tak. No. Vždyť už nás znáte, já to pořád opakuju. Tak. Jo, jsem dobrá. Už to teče, dobrý. Dobrý. Takže, takhle bylo bez alkoholu. Jo, to je jak v té pohádce, jak míchali ty poháry, že? Doufám, že nejsem jediná, kdo bude pít. Ne, já si dám s tebou, neboj. Kdybys mi přisunula ještě tu poslední skleničku. Já jsem sice Edvard dělala barmanku, ale není to vůbec jakoby na mě vidět. Nic jsem se tam nepřiučila. Zdá se, že asi všichni máme, co jsme chtěli, nebo nemáme. No, máme, tak to je výborný. Hele, já to mám dneska v paži, fakt, jako dneska mi to jde úplně samo. Ale to je tím, že mám trénu samozřejmě, protože tady mám takový skvělý lidičky a hosty. Takže červený je nealko a žlutý je šampaňský. Tak, ať se daří, čau. Taky, na zdravíčko. Ahoj. Ahoj. Minuta ticha. Všichni ochutnávají, vychutnávají si první doušky novoročního přípitku, který je skoro ve 12, ale ve 12 poledne, ne ve 12 půlnoci. A můžu se ti něco zeptat? Ano, prosím. Jak se dneska máš? Super. Super, tak to je fajn. Já jsem si dneska tady připravila takový tahák, protože tady mám hodně hostů a aby to bylo zajímavé, tak snad se vám to bude líbit. Mám tady předpřipravené otázky. Tak, ty jsi modelka. Ano. A oblečená nebo nahatá? Nahatá, ano. Nahatá modelka, ano. Výborně. A i něco víc, třeba pornoherečka si? Ano. Taky pornoherečka. Výborně. A už jsi zaregistrovaná u nás v agentuře Bravo Models. A zaregistruješ se? Ano, konečně. Konečně. A víš, kde se máš zaregistrovat? Teď. Kde? Kde ne. No, na našich internetových stránkách www.bravo-models.com. Tam si to všechno najdeš, naše kontakty. A tam už se tě ujmeme, prostě navedeme tě sem a ty už tady vlastně jsi. Ale pověz mi, jak dlouho jsi, ty nejsi Češka? Já jsem Češka, běloruská, z města. A jak dlouho jsi tady u nás? A bydlím od listopadu a pracuju. Od listopadu? Od listopadu, bydlím v Praze, ano. A umíš ale dobře česky, teda? Trochu jo. Tam jsem ji naučil. Ty jo, tak to jo, tak to nepochybuju, to je výborný. Dobře rozumím česky, trochu mluvím, ano. Hele, a když seš ta pornoherečka, tak já tady mám
takovou jakoby otázku, co ti dává ta tvoje účast v erotice? Co nejhorší, co je špatný na tom a co je na tom jako nejlepší? Je ti napověd nejlepší asi třeba peníze? Možná, nevím. A vše nejlepší. Velký peníze, tak. Velký peníze a líbímou prácu, sex. Sex, výborně. Krásné herce. Jo, a děvčata, pokud i vy chcete velký peníze a krásný herce a sex a točit porno, tak neváhejte a přijďte k nám do agentury Šupky Dubky, stránky www. Kdo ví, dej jak dál. Neví nic. www.pi bravo-models.com. Tak jo, já se tě ještě zeptám. Velký peníze děláš to od listopadu tady v Čechách a předtím? Měš roku pracuji v Praze, nebo v Evropě, Budapešť, Paříž. Budapešť, Paříž, takhle ty jezdíš po celém světě. Trochu pracovala pro Levo Porno, Roger Grandi, Rahim Kisek. To neznám vůbec, ale asi je to hodně. Hele, a co pro tebe bylo nejsilnější zážitek, jako nejvíc erotický zážitek při natáčení? Všechno. Tak ty jsi normálně šťastný člověk. Ty děláš práci, kde je pro tebe všecko maximálně jakoby zábavný. Je, tak to je krásný. Sex, peníze, výborně. Hele. Ten sex taky mám rád. Jo, ty taky jo. Tak to bylo nechtělat. Že jo. Hele. Fotoart. Fotoart? Ano. Jako umělecký fotky? Ano. A to ráda děláš? Pracuji pro školy pro kreslení. Modelky pro kreslení. Aha, tak ty jo, ty to máš hodně. Hele, a můžu tě o něco poprosit? A to jsem ráda. Ano. Hele, prosím, tamhle máme takhle štandl s věcma. A jestli bys byla tak hodná, něco si tam vybrala, to je jedno, cokoliv se ti líbí. A převlíkla se. Potom bude taková specialitka, to navnadím diváky. Zatím je to tajný, ale tak prosím, vyber si cokoliv chceš. Tak na zdraví, pojedeme děcka, ne? Aha, ne, učka. A tady je jedna na víc, jo? To nevadí, tak to vypijem. Čau. Kočko, ty se za to děkuji. Ano. Kočko, a ty děláš co? Modeling? No já občas fotím. A abych se přiznala, jako já občas i tancuju. Ježišmarja. Na Německu a třeba v Česku jsem ale tak na tancování není nic špatného, tancování je umění prostě a... A rock'n'roll taky tancuješ, jo? Aha. Na ten nerada tancuju. Ne, ten ne. Spíš jako diskotékový písničky nebo latinu mám ráda. A ten modeling třeba tě baví víc nebo ty tancování? No, já spíš jako občas fotím, ale abych se přiznala, tak mě víc baví to tancování. No, to ti věřím, ale třeba když fotíš, tak fotíš za peníze, nebo no, takzvaně TFP? Většinou to TFPčko, protože málo by se mi poštěstí, že bych fotila jako honorovaně, protože ono je to složitý. Jako, ono je hodně holek, jo, je vysoká konkurence a málo by prostě mě vyberou. No to jo, no, ale když už tě třeba vyberou a ty máš radost a je tam jakoby nějaký fotograf, který je milej, příjemný. Přitahoval tě někdy nějaký fotograf, jako že se tady to... Tak jako, abych řekla pravdu, hlavu, ať vidím. Abych řekla pravdu, tak zatím se mi to ještě nepoštěstilo. Ještě se ti to nepoštěstilo. Většinou no, ne. Jako jo, no, většinou ale... se nepoštěstí, ty fotografové jsou takový, jaký jsou. Tondo, sorry. Ne, ale tak Tonda třeba s ním je nejlepší spolupráce, no. Tak jako milej, přátelský, máme no, si o čem povídat. Tondu vyspovídáme za chviličku, ale já se tě ještě zeptám. Tak když jsi to nezažila, bohužel, a tak si to zkus jenom představit, jako byl by fotograf ty
ty nahá, fotograf před tebou a ty bys ho strašně chtěla, jak bys ho svájela? Já většinou nevím, nefotím. Aha, no to nevadí, tak to právě... Asi ten oční kontakt, že? Oční kontakt. A... Tak třeba když na sebe šáhnu, že jo? Jo, jakože by si to a můžeš jako to třeba... Šáhnu na tebe. Hele, tak to s Tondou jakoby třeba sehrajte, zkuste to. No, tak zkus to... svádět jakoby Tondu. Ale pozor, prosím, aby zůstaly prsa, bradavky zahalený. Nevím, a kalhotky můžou být třeba vidět, ale pokud jsou velký a ne nějaký úsporný. Jinak by nám všem zablokovali Facebooky, takže to tak svádí. Jo, něco to dělá. Jako vypadá to dobře, ale nevím, jestli jste úplně byli vidět na kameru. Ale tak, jako jo, zvládí ještě chvilku, já se budu ještě chvilku koukat. No teda, jako ten uhraniční pohled, ano. No jako já myslím, že by si svedla každýho, který by se ti líbil. Jo, tak jako něco na tom asi bude, ale... Ale kde bydlíš? Kde bydlím? Jestli to není tajný. Není, na Praze 10. Zahradní město. Zahradní město, ulice. Ulice? Neříkej patro. Ne, ulice ne. Číslo popisné. To ne. Jasný. Hele, Tondo, ty jsi sundal klobou. Nechceš čepičku? Dej mu čepičku. Dejte mi čepičku. Jo? A tě veselo, jsme v tom silvestrovském vysílání. Hele, a ty jsi třeba teda v erotice, jakoby v porno průmyslu nikdy nedělala. Ani, no to tě, ne. Ani tě to neláká, ty by si do toho vůbec nešla. To mě fakt jako neláká, spíš to pocení a... Já jsem jí to zakázal, jako, se, co no, ty ale nemáš komu co zakazovat, jako. No, co s tebou? Ty zlobíš tady. A vysledujete pořád Bravo Sexy, speciální silvestrovské vysílání a já si sem pozvu dalšího hosta, aby tady nezůstalo křesílko prázdné. Krásná slečna v růžovém. Ahoj. Ahoj. Já jsem Sara. Zuzka, ahoj. Ahoj, Zuzí. Co budeš pít? Mám tady nalitý šampaňský, který tady zbylo. Tak, já jsem moc pomohla. A když tak to můžeme vyměnit, kdyby jsi nechtěla šampaňský. Někdo z toho byl? Ne, fakt nikdo, věřně. Tak čau. Čau. My pořád pijeme. Dneska můžeme pít. Máme to dovoleno. Hele, počáňu v krásných kostkatých šatech, jsou úžasný, typové kostkatý šaty, mně se moc líbí. Ale já bych tě třeba poprosila, aby bys byla tak ochotná a hodná a vybrala si něco z našich kostýmů tady. Určitě. Cokoliv se ti bude líbit, i doplňky, a vem si to na sebe a to potom bude takový jakoby překvapení, co se bude dál dít. Tak jo, já ti moc děkuju. A Tondo, já zase je tady dáma a dáma má přednost. Ty mají přednost, dámy. O tobě jako pohovoříme posléze, ano. Tak ty jsi modelka, herečka. Já se obojím. Herečka jsem taky. Ale já jsem taková ta oblečená herečka. A na jedné z našich největších televizí hlavně teda. Převážně působím ne, ve stranu, můžu změnit název, radši ne. Cokoliv, tady děláme reklamu všem, tady jsme hodní, tady. Hlavně teda tady Barmiv. Jo, a jenom tě poprosím nahlas mluvit, aby se, protože aby bylo dobře slyšet. Na televizi Barandov teda. Na televizi Barandov hlavně hraju. A pozor, hraju i v divadle. I v divadle. V divadle, amatérské divadle. Ale já jsem myslela něco jako by lehtivějšího herečka, jako... No, tak, to nevím. Jako třeba pornoherečka. Ne, to ne. A modeling, fotíš oblečená nebo aktiv? Oblečená jsem asi tak, jako jsem teď. Akorát mám sukni. Ale jinak jsem oblečená, protože mě takhle. Jenom oblečená, ale tak jako když se zaregistruješ u nás v agentuře Bravo Models Media, tak my máme nabídky samozřejmě i pro klasický modeling, oblečený modeling, ale mimo to i nahý modeling a prostě všechny nabídky.
Jo, a děláme virtuální reality videa, to je moje oblíbená věta, to já tady strašně ráda zmiňuju, protože jsem na to strašně pyšná, vůbec tomu nerozumím a obdivuju ty lidi, kteří to umí a naše agentura to umí. Jsme na trhu již 25 let, děláme všechno, reportáže, reklamy, klipy, i postprodukci, takže určitě i ty by si našla uplatnění, zaregistruješ se, musím, nebo ne? Tak jestli můžu, tak se určitě dále rádi, na stránkách www.bravo-model.com najdeš veškeré informace a vidítky také. A tady už mám převlečeno slečnu. No krásný šatičky, no ty ti sluší. Vybrala jsi dobře, sedí ti na postavu. A ty ještě chvilku pij, já tě nebudu nikam honit, ale já tady chvilku musím taky k Tondovi, jo, protože zase by to bylo nefér. Už tady nějakou minutu povídáme a Tonda ještě vůbec nic neřek. A my ani nevíme, kdo Tonda je. Teda já to vím. A vy to možná nevíte. Tondo, co seš? Zdravím diváky, jmenuji se Antonín Svoboda, jsem fotograf ze Žatce. To je všecko. No tak mě třeba zajímá jako fotograf ze Žatce, tak seš ze Žatce a fotíš jenom Žatci, nebo? Fotím po celé republice, fotím modelky, klientky, občas nějaké to porno, dělám výstavy. No tomu máš teda požehnaně. Já vím, že jsi mě zval na dočasnou v Žatci, já jsem teda nepřijela, tímto se ti omlouvám. No a no, povídej dál, jak dlouho fotíš třeba celý život, nebo jak to je s tebou? Ježíšmarja, no fotím od nějakých 9-10 let. V 90. roce jsem otevřel vlastně fotoobchod s ateliérem v Žatci na náměstí. No, otevřen do posud. No, občas nějaký pořadatel, třeba erotického veletrhu, mě požádají o dívky, abych je měl v ateliéru a tak dále. No a jestli už teď vybírám holky, které fotím. Hele, ale Tondo, ty jsi jako docela známý, podle mě, nebo že tě já znám. Holky, znáte Tondu? Známe. Jo, a máte rádi Tondu? Ano. Tak to je úplně ideální stav věci. Já se podívám tady na své otázky, jestli pak nějaká, řekni ti, tady ta na tebe sedí, řekni ti. Ti? Jo, ale netrapnej, prosím tě netrapnej, aby se tomu všichni smáli. Teď jsem tě zasypla, víc zazdíla. No já jsem teda slyšel v rádiu, nevím, jestli je to pravda, asi jo. Poslouchej. Jak jsi ráno vstávala, jo? Já. No, tak okolo tebe lítal komár a ty jsi ho chtěla zabít, tak jsi vzala bič a tím bičem ho zmrskala až z červena. Ty jo, ale ty piješ nealko. No, víš jo. Jo, tak to je bomba, ty jo. Nedokážu si představit, kdybych ti dala alko, jaký vtip by si vymyslel. A lámat tě nebudu, protože vím, že tady jsi autem. Právě. Že řídíš a že máš určitou zodpovědnost. Hele, jsi zajímavý, ten vtip byl dobrý. Takže mám tady na tebe další otázku, taky se zeptám, jako předtím slečny. Přitahoval ty někdy fotograf, co jsi dělal? Jak bys ho sváděl? Dobrá otázka. Bomba. No mě tak na to padly oči, jako. Na to mi padly oči, sorry. To je záludná otázka, tohle se mi v životě nestalo a doufám, že i nestane. No, tak já ti držím. Má odpověď. Já ti držím pěsti, ať ti to vydrží. Jo, neřeknu, kdyby to byla fotografka, ale fotograf. Ne, tam tady je striktně mám napsáno, jsem si napsala. Jsem psal, to je ráno, to já vím. No. A já bych ještě chtěla pozdravit naše diváky. Já jsem strašně šťastná, že se na nás díváte dneska na Silvestra, že jste si našli chvilku, čas a tak. A máme tady vzkaz od Sjuan Marty. Já pozdravuju. No počkej, tam musíš pozdravovat, ne tady do mýho mobilu. To je naše miska, mis erotického veletrhu.
Ahoj. Ahoj. A Sir Marty nám píše: ahoj všem, posílám pozdrav z Orlických hor. Mějte krásný dnešní den a užijte si vstup do nového roku. Ten rok, ať pak stojí za to, a je spoustou dobrých pracovních příležitostí, třeba Bravo Models. Děkujeme, Sjuen, a užívej si to v Orlických horách a pěkně se tam měj. My se tady máme krásně ve studiu, malebném, žižkovském, podkrovním. Jsme společnost Bravo Models Media SRO a vy sledujete pořád. Jaký pořad sledujete? Víte, jak se jmenuje? BravoSexy.com. Jo, jedničku, no počkejte. BravoSexy.com. No to jsou stránky, ano, a pořad se jmenuje BravoSexy. BravoSexy. Ale jako skoro dobrý. Skoro dobrý. Snaha. Hele, odbočím od tebe, aby tady... Já si tady ještě něco, tady normálně se napijum. No a ty chceš teda furt to nealkohol, no, doufám, jo. Předpokládám. Tak si to načni, prosím, a obslíž se. Ty si taky dáš ještě taky na alko a tak můžu ti dolít prostě jenom malinko. No to zavíral. To si zavíral ty. Ježiš, ta láhev. To se dívím, že mi ta láhev velká ještě neupadla a nerozlila se, ale dobrý. A vy sledujete pořád Bravo Sexy stále se Sarah Star. Já jsem pornostar v důchodu. To bych neřekl. Ale jo. Ve starobním poctivě zaslouženém důchodu. A já jsem slíbila, že se vrátím tady ke slečně. Třeba ráda se předvádíš v nějakých krásných šatech. No, miluju krásný šaty. Jo, ale my tady máme třeba spoustu šatů, jak vidíš tady na štendlu. No. A jsou tam i doplňky. A šla bys do toho něco si vybrat? Ale jako ještě nevíš, co tě čeká, že jo? Jak slušky? Hele, já ti ukážu, se pojď to se. Dominantní. Je to hezká prdelka, koukejte. Hledám, kde to mám a brzo já to najdu. A tamhle to vidím dobře, tam je nějaká vojanda. A je to nějaká zdravotní sestra, je to tak? Že bych byla za zlou, nebezpečnou zdravotní sestru? Tohle je naprosto dominantní a budeš dominat v tom. A úžasná vymená, super, do toho. To vem si to a můžu se jich převlíknout. A když tak si tam vem i nějaký doplňky, cokoliv, ať je to co nejvíc šílený. Super. Já tady šíleně zalezu. Prosím. Ještě něco jiného? No, cokoliv si vyber, vyber si cokoliv. A já zvu. Máme tady nějakého dalšího hosta zatím, ne? Takže přesílku zůstane na chvíli prázdné. To vůbec nevadí. No a co ty tam do... pohovoříš něco? Co takhle přes zimu? Jak se fotí? Čoče, teď jsem byl zrovna fotit na Klínovci předevčírem s třema modelkama. Mm. Bylo to fajn. Přijeli jsme tam v 5 hodin večer. Byla tma, ale sjezdovka byla osvícená. Mm. Holky se vyslíkly. Čověče, a najednou byla plná sjezdovka. Na sjezdovce se vyslíkli. Čím to bylo, člověče? Hele, a nebál se o ty holky, jakože třeba ty lyžaři prostě... Oni se vyhýbají. Vyhýbají se, no, jo? Ježíš. No dobře, no, tak já ti teda věřím. Ty jsi tam byla? Ne. Ne, nechci, nebylo vlastně. A vy sledujete pořad Bravo Sexy. Já vás tady srdečně vítám, pokud jste právě dorazili. Máme tady dneska takový special. Máme tady dneska takový special vysílání. Je tady šrumec, spoustu lidí tady povídá, spoustu lidí se tady mění, převléká a tak, ale to má všechno svůj účel. Uvidíte za chvíli. Zůstaňte nám věrní a sledujte nás. A já volám nějakého hosta, máme někoho převlíklýho. Jo. Ahoj. Vyměníš si místo. Škatula, tak hýbejte se. A teď, která je to sklenička, vy? Asi jo, jsi si odnesla. Já jsem si odnesla. A chceš teď nebo za chviličku? No, za chvilku. Za chviličku. Je tady toho dost, nebo? Jo, to je v pořádku. Ale můžeš to i míchat, mixovat, aby si byla na večer úplně perfektně připravená. Můžeš si dát dohromady víno s lambuskem, s činzánem, cokoliv. Myslím, že to moc míchat teda nebudu.
Nebudeš míchat, jo? No, ne, to rozumí. Co ty? No, ty máš to své, ne? Ne, já pozoruju teďko ty vaše botičky, takže já se omlouvám lidičky, že nemám boty. Jo, no. A já jsem slušně vychovaný, tak jsem si je sundal, jo? A nechal jsem je za zápraží, jo? Hele, a takže já... mám jenom ponožky, jo? Já jsem ale se... nevadí. Já jsem se tomu divila, ale ze slušnosti jako jsem mlčela a prostě jako jsem to přehlížela. A teď se mi ulevilo, že vlastně se to vysvětlilo, jak to je teda. Tak jo, je jediný slušný, jinak my všichni jsme obutí, tady prostě běháme, jak je nám příjemný. Tak, podívám se tady na nějaké otázky. O, zase na tebe teda, dámy prominou chviličku, určitě, protože to bude zajímavý teď, jo, co já se zeptám. Je, to se dále. Otázka na fotografa. Přitahovala tě někdy modelka a co jsi dělal? Na otázka další. No je to no, tady, tak... podívej, že si to nevymýšlím, je to tady. Na fotografa, takže jo. No, tak samozřejmě, už několikrát. Několikrát, jako jednou, dvakrát, dvacetkrát, stokrát. Pak stokrát, no. Minimálně, jo, takže třeba i 500krát. Že se mi líbila. Takže každá, ne? Že tě přitahovala. No. Třeba 500krát taky, nebo no. Ty brďo. No tak mám napočeno přes 17 ženských, takže... Dobře, tak z těch 17 tě přitahovalo kolik? 10%. To neumím spočítat, já jsem to je zhruba stovka, na matematiku. Dvě stovky volek, no. Tady se mi fakt zalíbily, no. Ale jelikož jsem profesionální fotograf, tak si nemůžu dovolit nějaký extempore, jak se říká, nějaký sex s modelkou a tak dále. To já bohužel nedělám. Bohužel, někdy bych chtěl teda, no. Jako to zvládneš tu vášení v sobě ukočívat, teda stoprocentně. Jo, tak my Tondovi samozřejmě budeme věřit, ale Tonda je náš host, to není náš fotograf, že? Jakoby, jsi tady jenom externí host. Já jsem tady host, no. Aby ses tady prostě představil, prezentoval, aby si s náma popovídal. Přesně tak. My máme jinak svůj tým fotografů, vizážistky, prostě produkce, všecko tady šlape tak, jak má. A vy, děvčata, neváhejte se přihlásit k nám do produkce Bravo Models Media SRO. Pokud chcete točit erotické klipy nebo třeba zůstat oblečené, tak se, děvčata, přihlašte. Bude o vás krásně postaráno, krásný penízky dostanete a veškeré informace najdete na stránkách www.bravo-models.com. Toníku, já ti už nic neříkej, já ti moc děkuju a za chvilku zase přijdeš, jo? Děkuju, vem si skleničku. Ty jenom dvě propisky, jo? To je zadarmo. Jenom jednu. No, takže že seš to ty tak dvě, tak zatím. A já poprosím někoho dalšího a mám velkou radost. Ahoj, ahoj, ahoj. Ahoj, ahoj, přichází někdo produktivní. Vy se skleničkou? No výborně, ty seš připravený, co si dáš? Já si dám určitě nějaký alkohol. Hele, máme Bohemku, Cinzano. Víno? Činžánu. Ty brďo. Takže možná něco ne, jako to by stejně to nešetří. Jsem viděl předtím, jak si to, že to máš jako ráda. No já to strašně ráda otevírám, jako, takže pro mě... To dobře, já většinou to ohrožuju lidi totiž. Ale, sorry, Sarah. Jo, Matěj. Matěj, co ty seš zač? Ahoj. Já jsem vlastně módní redaktor, ale taky moderuju pořád Trenikárna pro trenikárna.cz. A... Ty brdě, ty seš slavný, seš celebrita. Já nejsem slavný, ale jakoby dělám kreativní věci. Mm-hmm. Tak to je hezký, a to už je na tobě vidět od pohledu, že seš takovej, máš jakoby jistku v oku. Mm-hmm. Takže Trenikárna, pro ty, co to neznají, co to je? Trenikárna je vlastně... Oh! Wow! Okay. To byla dobrá blufa. No povídej. Tak, Trenikárna je vlastně obchod se spodním prádlem, pro který moderuju a píšu. Moderuju vlastně pořád o spodním prádle, takže vlastně se dozvíte úplně cokoliv ohledně spodního prádla. Kam se mám vlastně dívat? Tady na té kameru, anebo na mě třeba občas vrchnou. Určitě na tvoje budu koukat občas. Jo, děkuju. Tak na zdraví všem. Já tady mám teda na
je to tvoje sklenička. Ty, bráho, tady to začíná to. A ty piješ vlastně Bohem Bože. Tak. Hele, takže ty vlastně děláš něco podobného jako já. Já taky moderuju pořad Bravo Sexy, na který se právě teď koukáte. A je to speciální silvestrovské vydání. Takže je to tady takový maglajs, ale já doufám, že je to veselý maglajs a maglajs, který vám zbaví. A mám tady dotazy od diváků. Diváci, pište na Facebook, máte jedinečnou šanci zeptat se kohokoliv z hostů, protože hosti, i když zmizí, tak potom zase čáry máry fuk, přijdou zpátky. Tak teďka tady mám momentálně od Petry Forbachové otázku na Tondu. Tonda na chvíli odešel, ale Tonda se určitě vrátí, takže... Teda dáme vám to slušení. Nechte lidi jste tady nějaký doplňky, tady máte. Dejte si něco, máme ten silvestrovský pořád. A tady budu kouzlet. Hele, Tondo, když tady seš. Tondo, když tady seš. No, povídej. Tondo. Tady jsem. Tam musíš tu kamer. Povídej. Tondo, když tady seš, Petra Forbachová, znáš? Petruška, znám, ano. Ahoj Petruško, zdravíme tě, jsme rádi, že se díváš na Bravo Sexy. Otázka na Tondu, jak bude trávit večer? Jak budeš trávit večer, Tondo? Tak dneska trávit večer, to bude divočárna. Ve tři hodiny odpoledne ještě mám nějaký focení tady po Praze. V 8 přijedu domů, vykoupu se. Půjdeme k sousedům. Ty jo, to je fakt akční. No, to vytáhneme 5 stolů ven, budeme sedět na ulici venku. Na ulici venku? Ano, jako každý rok. Sejde se nás tak 15-20 lidí. No, tak ve 3 hodiny to zabalíme a půjdeme do jedného skutky. Takže musíme se tam postaráno. Hele, a jako fakt na ulici? No. Hele, veřejně. Ale to prostě já nechápu. U nás, a my bydlíme kousek od sebe, cirka, já nevím, 20 kilometrů. U nás si sousedi prostě vystěhovali ven sedačku v létě. Normální sedačku, gauč a to a křesla a seděli vegetili, ale za chvíli přijeli venga a bylo po vegetu. Takže my to děláme tak, my máme dlouhou ulici, tam má nějakých 150 metrů, je tam zhruba asi 12 baráčků, takže tu ulici hezky takhle dáme pásku, stop. A prostě benga, ať se trhnou nohou. A je to vaše, výborně, tak jo. A i ohýnek bude. A velký silvestra, bude živé vysílání, tak se dívejte. A můžeš zase odejít zatím. Ahoj. Můžeš se jít občerstvit, tam máme v zázemí, to vy nevidíte, bramburky, chipsy a takový to. Kdyby tady bylo, tak by to překáželo. Tondo. A děkujeme za doplňky. Ahoj Tondo, já si tě zavolám. Takže po Tondu by nám tady zůstala krásná čepice. Krásné brýle, a to čepička, chceš čepičku? Já mám to vlastně, no jako, říčám to vlastně, takže. Jako, jo, ale máš dobrý účast. Asi taky tady, jako. Děkuju, mě, tady máte vlastně. Mě líčila a česala naše vizážistka a každá slečna, která s námi bude spolupracovat, bude takto krásně nalíčená, učesaná jako já, protože tady máme profi vizážistky, a nejenom vizážistky, ale celý tým, celá produkce je naprosto profi. Jsme na trhu již 25 let. To už je dlouhá doba. To je víc, než vy jste se narodili všichni dohromady. Ale já to pamatuju, tu dobu. Já jsem totiž už jakoby v důchodu, pornoherečka. A proč jako co? Ježišmarja, protože už mám svý... Odpracováno. Už mám svý odpracováno asi tak. A kolik ti je, Mati, se můžu zeptat? No jasně, 36. 36? No ale já už jsem skončila s pornem před 10 lety. A teďka už jenom těším z té slávy, z té hvězdné slávy. A teď se mám úplně nejlíp a blaze, protože moderuju tento pořad. Bravo Sexy. Bravo Sexy. Vysílá společnost Bravo. Sexy tečka. Model jsme, já, SRO. A já si dám tu čepičku. To vypadá blbý. Je to dobrý. Ale jo, vypadá to krásně. A ty jsi slečna uklízečka. Ano. Máš krásnou prachovku. No možná to. A
A já teďka... A my to máme tak dneska dokonale... A my to dneska máme tak dokonale připravený, že já tě poprosím zajíčku, ale ještě přijdeš, neboj, neboj, za chvilku, jo, ahoj. A poprosím tam, ta-da-da! A přichází naše milované sluníčko, burleska, která už tu byla, ale představ se nám znovu. Ahoj, já jsem Ginger Vixie, dělám burlesku, pirat modelku, fetish modelku a děkuji za pozvání. A nemáš vůbec zač, my jsme strašně šťastní, že tady s náma seš. A my jsme si s tebou minule povídali docela dlouho, asi hodinu, no. Takže o tobě víme v podstatě spoustu věcí. A vy diváci, kteří jste to neviděli, se můžete potom, ne dneska na Silvestra třeba, ale potom třeba podívat na záznam, kdekoliv to najdete na Facebooku, na YouTube a tak a tak. Na mé fanpage taky. Jo, výborně, no. Tak to super, děkujeme. A... Tady položím třeba otázku, to nějakou takovou férovou otázku a to musím teda hledat, o mě musím hledat. Dej, uděl, ty jsi takový řečník, tak já prostě po tobě chci novoroční proslov světu, jako do té kamery, ale pozor. Ježišmarja. Pozor, vyber si, dám ti na výběr, buď to jako pornostar, nebo jako krteček, a nebo jako dáme prezidenta. Co si budete? Bejt krteček? Jo, buď krteček, prosím, prosím. Tak a kamera je tvoje. A počkej, ale krteček ten moc nemluvil, on jenom dělal pískání. To bude zajímavý. No, ale ty jako budeš mluvit takovým písklavým hlasem. Písklavým hlasem. Prostě novoroční proslov. Máš jedinečnou šanci, to už se ti nikdy nezopakuje. Dobře, tak jo. Milé děti, nový rok už je skoro tady. Rok 2017 byl strašně super. Rok 2018 bude ještě lepší. Mějte se rádi. Milujte se a množte se. Pokud chcete, pokud se množit nechcete, tak se nemnožte. Ježišmarja, nezamořujte planetu, plastá! No co, to je moje poselství. A pokračuj, pokračuj. A nevolte Babiše. Wow. Na krtečka. A ty tady sedíš na sucho, já nevím, jestli ti odskočím pro nějakou skleničku, jestli si dáš pití. Já odskočím na nějakou skleničku. Děkuji, šampaňský, teda Bohemka, Lambrusco, takže... Jedna sklenička se nese. Děkuji, děkuji. No, paráda, tak se. Jo, teďka jsou tady všechny skleničky stejný, to se nám bude krásně pamatovat. Já si tam hodně zkrátěnku. No jasně, no. Když jsem vám zase začala mluvit jako krteček. A vidí to nezůstalo. No, tak na zdraví. Na zdraví, na krtečka. Na rok 2018. Na 2018, ahoj. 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 Hele, když jsi teďka měla ten proslov toho krtečka, ty víš, co se tě zeptám? Ne, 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 nevím. Čekám. Vypadá to tak. Pořád se ještě směl tomu krtečkovi. Jasně, a chci se tě zeptat, neinspiruje tě to třeba, že by si udělala nějakou burlesku show, jako krteček? Ale krteček, ježišmarja, ty o krteček, že bych si třeba udělala červený nos? No já nevím, to musíš vidět ty jako. Ale možná by si našla nový publikum, takhle. No to asi jo, děti třeba, že by na mě začaly chodit děti, koukat, jak se slíkám. Ne, ale krteček, základ, ty kalhotky, že? S tou kapsičkou. Kalhotky mám bez kapsičky. Kalhotky? Jako kalhotky. Já nemám žádný kalhotky, já tam mám... Nemáš? No ne, ale něco tam je, jako ten body. Jo, takhle, jo. To je prostě jako v celku takový body. A na tom je jakoby taková ta sukínka. Tak, jo, tak, no. Tak ji musím ukázat světu, protože jinak tady sedím a není vidět. A je moc krásná. A já se pokusím otočit. Tomu se říká tuto sukínka, ne? Hele, ty jsi nějaký moc chytrej. Pěkný zadek. Píšu o modě. Jo, moc pěkný. A tuhle sukínku vyrobila naše šikovná paní vizážistka.
švadlenka, prostě všecko v jedné osobě. Máme tady báječný kreativní tým, jsme agentura Bravo Models Media S.R.O. a moc se na vás těšíme, slečny, dámy, pokud s námi chcete spolupracovat, ale i ty bys mohlo jako s námi spolupracovat. Takže vlastně vy ty holky nalíčíte, učešete a ještě oblečete. No a hlavně jim poradíme, pokud začínají buď to v pornoprůmyslu nebo v modelingu, tak jim poradíme prostě komplexně, všechno jim vysvětlíme a je na nich, co potom jako budou chtít dělat. Jestli zůstat oblečené nebo obnažené. No prostě máme tady perfektní tým. A i ty by ses mohl zaregistrovat na www.bravo-models.com. A já jsem to řekla poprvé z paměti. Jo. On se říká jak na nový rok, tak po celý rok. Takže už si to budeš pamatovat. Ale já to nevím, jestli po dnešku si to ještě budu pamatovat. No, že jsem si to pamatovala. Máme to natočený, takže. Ale, jo, takže vlastně já, když to zapomenu, tak já se na to můžu pak podívat za záznamu nebo že určitě. Tak já tady jsem taky, já jsem si měla vzít nějaký nealko, já piju ten alkohol. A jako na mě to tady stojí, tak jako já mám zodpovědnost, jo. Podívám se tady, teďka tady nemám momentálně žádný dotazy, ale diváci, určitě nás sledujte i nadále, ptejte se, pokládejte nám dotazy, ale my si teďka potřebujeme udělat malinkatou pauzu, něco si zakousnout, tady na mě tady zbytek týmu, který vy nevidíte, jak gestikuluje, a kdybyste viděli, co ukazujou, jako jo, takhle. Tak já nevím, jako jo, co to má znamenat. Tak jo, tak já jsem ráda, že nás sledujete a na chviličku se loučíme a za chvíli zase ahoj.